Zdánlivě nenápadný krámek v historickém centru Hradce Králové. Dva kamarádi, Lukáš a Jirka, začali velký čokoládový svět objevovat teprve před 4 lety. Přivezli první kakaové boby a jako jediní v celé zemi je dodnes zpracovávají na samotnou čokoládu. Čokoláda, myslím, že určitě platí to, co se říká, že je uklidňující. Rozhodně tam jsou obrovské energetické hodnoty. A je tam i teobromina, kofein, takže samozřejmě pozbudivá věc. Takže potřebná, vždycky se držela na stejných pozicích jako tabák a alkohol za války, takže nesmrtelná komodita. Cesta kakaového bobu do podoby sladké rozkoše začíná tady v obyčejné troubě. Boby se musí nejprve upražit, pak namlet v mlýnku a nakonec oddělit tvrdé nestravitelné slupky. Je to v desítkách zemí, kde se kakaový boby pěstujou. Je to v podstatě ve všech zemích okolo rovníku, nějakých 10-15 stupňů severích. Takže jsou takové země hodně v Latinské Americe, momentálně zdroj z Ekvádoru, řešíme další z Karibiku, z Indonésie a tak podobně. Připravený čokoládový polotovar putuje do těchto mlýnků. Přidává se třtinový cukr a další suroviny podle druhu čokolády. Vyrábí se čokolády, na které si jen vzpomenete. Třeba s mořskou solí, s pepřem nebo s chili. Lidi to dneska berou jako nějaké novinky, nebo že sem tahá někdo nějaké blbosti, ale že už neví, co by vyráběl, aby byl zajímavý, ale jsou to spíš ty staré věci. Měřítko je určitě přesně ten vlastní věm toho těch lidí, co jsme tady, který ochutnáme, postupně ochutnáváme tu produkci a pokud to chutná nám, tak pak je to všechno v pořádku. Receptury jsou samozřejmě přísně tajné. Každý, kdo by chtěl začít, tak musí v podstatě přesně začít s těma experimentama. Musí si na to, aby v tom mohl nějakým způsobem dělat dobrou čokoládu, musí si projít přesně s tím stejným procesem. Vyrobit opravdu dobrou čokoládu je velká alchymie. Za každou novou příchutí stojí desítky hodin práce a ochutnávání. Rozhodují drobnosti, teplota temperování, teplota chlazení, doba mletí nebo i to, jak dlouho čokoláda odpočívá před plněním do tabulkových forem. Jo, čokoládu musíme chutnat tu naši, samozřejmě my jsme furt zjišťovali, jestli to je dobrý a samozřejmě chodí nám teďka nový boby zase z jiných zemí a tak dále. Tam ty chutě se ohromně liší, takže to je vždycky zajímavý. A pak rádi ochutnáme od malých výrobců, co jsou zase ve světě nebo okolo nás. No, takže to je vždycky zajímavý zase ochutnat jinou práci, protože vždycky to bude jiný. Čokoláda z kakaových bobů má svoji nezapomenutelnou chuť. Když ji ochutnáte, tak pochopíte, že se skutečně může velmi jednoduše stát drogou. Čokoláda není otázkou života a smrti, je to mnohem víc.